Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS u TechTalku po velmi dlouhé době u dalšího TechTalku s číslem 44. Mohl bych tady teďka mluvit o tom, proč dlouho na kanále žádný TechTalk nebyl, ale vysvětoval jsem to už mnoha lidem v komentářových sekcích, protože jste se na to tam ptali, mluvil jsem o tom v GeekTalku, takže tady jenom v rychlosti řeknu, že prostě a jednoduše nebyl čas dělat tuhle tu sérii, která je velmi časově náročná. No a teďka, jak už jste si jistě povšimli z nadpisu, tohle to je nultý díl a bude se jmenovat tak nějak, zatím přemýšlím, že to bude asi Jak nepsat do TechTalku. Takže dnes tady nebudu rozebírat žádné technické téma a proto je to nultý díl. Ale nebojte se, některých těch technických témat se tady přece jenom dotkneme, ale budeme se k ním dostávat skrze komentáře, které jsem právě vybral z těch všech stovek, které sem byly sepsány nějakým způsobem nevhodně, špatně a neobsahovaly ty informace, které jsou specifikovány v popisku videa a které vy mi teda musíte uvádět vždycky do těch technických dotazů, abych já vám byl schopen odpovědět. Takže nezavírejte tady tohleto video, pokud jste nějakým způsobem zklamaný, že tady se nedozvíte nějaké nové technické věci, protože možná v budoucnu taky budete chtít napsat do TechTalku a je docela možné, že ten váš dotaz třeba se píšete špatně a když se tady tohleto video teďka se podíváte, doufám, že nebude příliš až tak dlouhé, tak se třeba dozvíte ty nejčastější problémy a vůbec, že já třeba nejsem žádný arrogantní kretén, který si tady užívá nějaký pocit moci nad těma tazatelama, který chudáci sem přijdou a chtějí poradit a doufají, že se jim dostanou nějaké podstatné informace a jim nechci pomoct. Ne, to není skutečně tak. To je prostě tím, že ta série má nějaké pravidla. Ty pravidla jsou sepsána v popisku videa. No a když je prostě nikdo nechce dodržovat, tak já nemám důvod mu radit. A raději budu svůj čas investovat do mých odpovědí pro diváky, kteří sem ten dotaz napíšou podle těch pravidel toho TechTalku. Je to velmi jednoduché. Jinak v tuto chvíli už skoro slyším nějaké diváky si tak jako povzdechnout a říkají si: Majku, proč zase točíš tady tohleto video pro ty ignoranty, raději se zaměř na ty zajímavé přínosné informace, než na neustále vycházení vstříc tady některým těm tazatelům, kteří to stejně ignorují, na tohle video se nepodívají a tak dále a tak dále. Já to chápu, nicméně já tohleto video dělám hlavně kvůli tomu, abych právě do těch dalších dílů TechTalku teda nemusel vrážet nějaké dlouhé a nepěkné úvody a blablabla, prostě budu odkazovat sem. A jde taky o to, že tady na kanále nám přibyli noví diváci, kteří se často prostě nedívají na starší videa. To je na YouTube úplně normální, že nějaký divák se subscribe na nějaký kanál, je jim zaujat tou tvorbou, ale často se dívá na nová videa, která tam vycházejí a nedívají se na ty starší. A hlavně pro tyhle ty lidi, já točím prostě na ten refresh, tak to prostě funguje a proto tohle to teďka dělám. No a teďka bych vám tady právě mohl říct nějaké ty statistiky, protože těch dotazů chodí docela hodně, včetně těch sepsaných špatně. Já vám teďka můžu tady přímo vlastně ukázat, v čem spočívá ten problém, proč nemůžu s každému divákovi, tazateli jednotlivě odepisovat, co je případně v těch jejich dotazech špatně. Tady v desáté části GeekTalku 43, když se podíváme, tak tady v popisku každého TechTalku máte sepsána ta pravidla, že jo, to si pročtěte. No a potom tady dole máme krásné číslo. Teďka k datu, kdy tohleto video dělám, 579 komentářů. Byť tohleto video vyšlo už poměrně před dlouhou dobou, tak sem stále lidi píšou a já jim stále odpovídám. Každý den. No, a tady jenom v téhleté části desáté je 579 komentářů. Já jsem teďka v několik posledních dní právě procházel všechny ty komentářové sekce TechTalku 43 a i těch mezivideí, které tam byly natočeny. No a celkově jsem procházel 2650 komentářů. Což je docela velký číslo a ano, zabralo mi to několik dní, než jsem to poctivě prošel všechno a z toho jsem právě vybíral teďka ty zajímavé dotazy, které se objeví v dalších tady částech TechTalku 43, tak to tady funguje, takže pokud sem píšete dotaz, počítejte s tím, že se možná objeví ve videu, jo, tak to tady funguje, nevím, jestli zase někteří noví diváci jsou z toho zmatení, ale jo, já vždycky odpovídám v komentářové sekci a potom ty zajímavé dotazy případně beru do videa, když je považuji za nějakým způsobem zajímavé a přínosné, abych ještě na ně takhle natočil video. No. A teďka teda 60% těch komentářů z těch 2650, co jsem procházel, byly naprosto v pohodě. 60% lidí, kteří do TechTalku píšou, napíšou všechno, jak by měli,
se všema informacema, které jsou tu uvedeny. No, 20% potom napíšou ten dotaz tak z půlky správně. Nějaké věci jim tam potom chybí. Například, když chtějí požádat o radu při upgradeu počítače, tak opomenou bod 11 tady. Že nenapíšou, kolik chtějí investovat. Například chtějí poradit novou grafickou kartu, krásně mi se píšou celou svoji konfiguraci současného počítače a ptají se, na co by měli upgradeovat, ale jako třeba vůbec nenapíšou, kolik do toho chtějí investovat. Což už je prostě chyba, zase to prodlužuje tu komunikaci a prodlužuje to tu dobu, než se ten divák, ten tazatel dostane k té odpovědi, kterou by očekával, no a mě to zase přidělává práci, protože ten dotaz s ním řeším déle. Přitom bych mohl radši řešit jiné dotazy jinde, že jo, nebo točit třeba videa, což bych taky velice rád někdy dělal, protože poslední dobou na ten kanál je méně času, než bych chtěl. No, takže jo, tady proto jsou ty pravidla, proto je tady sepsáno, co ty dotazy mají obsahovat. No a potom teda u těch 20% lidí, ale většinou prostě, když vidím, že si s tím dotazem dali nějak jako práci, tak jim samozřejmě napíšu, ať nějaké ty údaje doplní a potom se s nimi bavím dál, v pohodě. No a potom zbylých 20% lidí z toho celku, tak ty to naprosto a totálně ignorujou. No a s těma já se dál nebavím. Ne, že bych byl arrogantní hajzl, nebo neměl čas, ale protože prostě zjevně ten jejich komentář absolutně neobsahuje nic z toho, co je tady uvedeno. No a tyhle ty lidi teďka budu přímo odkazovat tady na ten 0. díl 44. dílu TechTalku, protože tady potom přesně mluvím, takže pravidla jsou taková. Tak a to jsem řekl všechno tady k tomuhle tomu předlouhému úvodu, který pravidelní diváci už určitě slyšeli mnohokrát, ale vel, je to třeba tady zopakovat i pro ty nové diváky, kteří teďka začnou právě třeba do nových částí TechTalku, které budou vycházet na nových dílů psát, takže well. Máme to za sebou a pojďme se podívat teda už specificky na ty dotazy, které sem přišly a u kterých se sem tam člověk může i pousmát, někdy trochičku poplakat nad inteligencí daného pisatele a někdy prostě jenom zakroutit hlavou. Takže mrknem se na to. Tak a první komentář tady, který jsem vybral, je dost jasně, nebo velmi pravděpodobně troll komentář. Takže na takovéto věci já samozřejmě reaguju a já myslím zcela jasné proč. Myslím si, že taky často do TechTalku vysloveně píšou hodně mladá děcka. No a nicméně prostě pravidla tady platí pro všechny stejná. Já už i tenhle ten kanál vlastně v tom trailerovém videu, které na kanálu běží jako první, když přijde nějaký novej odběratel, tak tam přímo říkám, že kanál je určený pro starší publikum, takže prostě pravidla tady dávám pro všechny stejná, že nikdo mladý nemá ty zkušenosti a schopnosti se psaním. Tak jo, to je normální, ano, všichni jsme byli v tom věku, ale já prostě nemám čas dělat rozdíly. Nevím, kolik komu je, takže prostě přistupuji ke všem stejně a pravidla teda platí pro všechny stejná. Tak a máme tady další vybraný dotaz, který, jak možná to tak i vypadá z něj, právě možná psal někdo velmi mladý, protože tady jako by se tak dalo možná jako říct, že v té větě mu tady něco podstatného chybí. Co já k tomu můžu říct? No, nic moc. Prostě zase je to klasický teda dotaz, který neobsahuje absolutně nic, co by měl. A jako já tady ty dotazy vybírám, ale nemyslete si, že já vybírám jenom prostě tady ty nejhorší. To takovejch prostě chodili fakt, nechci říkat přímo takovéhoto typu stovky, ale desítky, jo, teďka v posledních měsících. A tohle to je prostě jako jeden zase příklad za všechny, takže no, tak. Na tohle to třeba prostě nereaguju. Další dotaz. Tak tadyhle teda máme zase gramatiku, já tady v těch komentářích vůbec neřeším, protože z toho bych se za chvíli zbláznil, ale tohle to je ve své podstatě ještě pochopitelný. Chce vodní chlazení, chce si složit nějaký vlastní okruh na AM3. No, to je sice fajné, ale rozpočet, to je bod 11, jakoby skříň, do které to chce dát, bod 9, jako ne. Ne, prostě ne, takhle nevypadá dotaz, který splňuje požadavky na dotazy v TechTalku, takže odpovědi se mu nedostalo, důvod je zřejmý. Jdeme dál. Tak, tady máme dotaz. Čau, potřeboval bych radu, jestli nikdo neví, mám notebook, kde je mikrofon zabudovaný v notebooku a já potřebuju tam zapojit mikrofon, ten jiný, a když ho tam zapojím, tak pořád mám ten mikrofon z notebooku a ani se mi neukáže ten mikrofon ve výběru mikrofonu, jestli by někdo nevěděl, co s tím, tak prosil o rady. Opět asi nějaký dotaz mladšího diváka.
odkázal jsem ho na ten 5-minutový úvod přímo toho techtolku, pod který psal. A jo, potřeboval bych informace, kde napsal jaký notebook, jaký tam má operační systém, jaký připojuje externí mikrofon, jestli to je USBčkový mikrofon, jackový mikrofon, prostě nevím. Jako teoreticky mě napadá asi 5 možných věcí, které mu to způsobovaly, včetně toho, že neví, jak to správně přepnout, ale já tady prostě nejsem od toho, abych prostě tady věštil. Hele, to já bych tady vlastně mohl najít, já tady mám někde, o ano, starý diváci si vzpomenou, já ji mám stále, moji věštící kuličku. Už dlouho jsem po ní nesáhl, takže po ní teďka sahám. O ano, ne, nechce se mi věštit, jsem línej. Kulička má smůlu. No, jsem se lekl, že mám se křivej stůl. Tak, jdeme dál. Vladimír Kazimír. Tak, tady zase dotaz padl. Žádné informace, které by tam měly být, však tam nejsou. Zase mohl bych tady přímo jako vypisovat ty body, které tam chybí, ale pokud ten člověk nahlédl do toho popisku videa, než ten dotaz napsal, nebo než ho odeslal, jak já vždycky říkám, tak by sám přesně věděl, které ty body to jsou, takže jak jsem tady napsal, já prostě nemám důvod s ním dále komunikovat. A přímo teda ho odkazuji ještě speciálně, aby to si to případně doplnil v tom popisku videa. Neudělal to ani po 4 měsících, takže toliko k tomu. Věnoval jsem se jiným tazatelům. Jdeme dál. Zdeněk Nedbal tady napsal úplně krásný dotaz, na který jsem jednoznačně odpovídal. Ano, samozřejmě já v Techtalku nebudu radit lidem, kteří mají problém s kreknutou hrou, kteří mají problém s cheatama do hry, nebo takhle, cheaty do hry jsou v pohodě, pokud hrajete single player. Hrajte si to, jak chcete. Hry jsou od toho, aby vás bavili, aby jste je hráli tím způsobem, jak vás nejvíc baví. Pokud vás baví ve hře cheatovat, je to v pohodě, dokud to hrajete sami a nekazíte tím zážitek dalším lidem v multiplayeru. Takže pokud prostě se mi už, a jako takhle jo, už se mě ptali lidi, jak prolomit nějaký anti-cheat ochrany a jak prostě nějaký software, který obchází některé věci ve hrách, aplikovat a podobně. Ano, na tyhle ty věci já neodpovídám, nereaguji a stejně taky to například skreknutou verzi Windowsu 10, jako sorry, ne, to fakt ne. Dobrý, takže to je zase nicméně dotaz, který ve své podstatě byl sepsán tak nějak jako správně, ale tady zase jenom říkám nějaký stanovisko, jo? Takže vidíte, že tohle video není jenom o nějakých dotazech, které by byly nutně špatně, ale taky, že třeba tohle je teda věc, která není třeba sepsána v popisku videa, protože mě přijde docela obvious, že s tímhletím asi někomu radit tady nebudu, veřejně na internetu, ale někdo to stejně zkouší, takže ne, ne, s tímhle neradím. Lišák tady napsal, čau Smajku, když hraju hry, tak mi většinou nefungují klávesy V a S, co mám dělat? Klávesnice notebooková. Jojo, takže tomuto tazateli se ode mě zase odpovědi nedostalo. Jako i kdyby tady napsal tuhle tu první větu, jo, která sama o sobě je docela jako komická, ale okej. Ale napsal tady teda ty další věci, jako prostě jaký má model notebooku, aspoň link na něj, kde by se teda už dali zjistit konfigurace a jaký tam má operační systém a tak dále, tak bych se s ním třeba dál bavil, ale jako prostě fakt sorry, tohle to je výsměch. A hlavně je to výsměch těm lidem, kteří sepisují ty dotazy správně a ty dotazy prostě často mají 50 řádků, protože tam pěkně vypíšou konfiguraci, napíšou tam, jak problém řešili, kdy k němu došlo, co v té chvíli dělali, prostě vidět, že třeba ten dotaz fakt sepisovali půl hodiny, no a potom někdo linkne něco takového, nebo odešle, že jo, tak jako komu já budu spíš pomáhat. No, tak jdeme dál. Plus help. Tohle to je dobrý začátek nějakýho dotazu, ano. PS, série za pravopisné chyby. Ono stačí se podívat na ten začátek a ten konec. A člověku, který už ten techtalk nějakou dobu dělá, takže jakoby já jsem zvyklý ty dotazy projíždět očima rychle, abych teda poznal, jestli teda na něj reagovat budu nebo ne, tak jako už je docela jasné, že i kdybych neviděl tohleto slovíčko, tak asi tam nenapsal to, co měl, tak jako mu jaksi nepomůžu. Takže jsme zase tam, kde jsme byli. Well, jdeme dál. Zdravím, potřeboval bych poradit, koupil jsem si nový počítač, kde mám 8 GB RAM, ale v počítači mi to píše, že lze využít pouze 3 GB, nevíte co s tím? Ano,
Třeba ten divák si říkal, podstatné je pouze to, že si pořídil novej notebook, má tam 8 GB RAM, ale píše mu to, že využít může jenom 3. No, tak nemá důvod psát ty další věci, které jsou sepsány v tom popisku videa. Je línej, nebo považuje to za zbytečné. Ne, zbytečné to není. Protože, jako, já dost pravděpodobně vím, co ten jeho problém způsobuje. Ale zase jsme u toho, kdyby tam aspoň napsal verzi jeho operačního systému a bitovou verzi, jak je přímo se žádáno v popisku videa, protože to je nejvíc pravděpodobně jeho problém, že má tam 32 bitovou verzi operačního systému. Ale zase, věštím, je možný, že ten jeho problém je fakt někde jinde. Ale jako nenapsal to tam, takže prostě zase jsem svůj čas věnoval odpovídáním na jiné dotazy, které byly sepsány správně. A proto jsem mu tady zase jenom velice rychle během pár vteřin hodil tohleto z clipboardu. Takže jo. Jinak pokud prostě váš počítač vám píše, že dokáže využít 3 nebo 3,5 GB RAM, tak je to většinou způsobeno tím, že máte 32-bitovou verzi operačního systému. Ale může k tomu dojít i z jiných důvodů. Ale já prostě tady nejsem o toho, abych věštil. Já jsem tady o toho, abych reagoval na informace, které vy mi dodáte, které jsou jasně specifikovány. Takže tak. Jdeme dalšímu dotazu. O, ano, tak tady je zase dotaz, já si myslím, že není třeba u toho se moc dlouho pozastavovat, protože není prostě sepsáno absolutně nic. Ale jako já třeba tyhle ty dotazy prostě ignoruju, necháme v tom techtolku, kdyby kdokoliv jiný z těch lidí, kteří se na ten techtolk dívají a kteří třeba potom projíždí tu komentářovou sekci, jim chtěl poradit, tak má možnost. Ale já na to čas nemám. Na takovýto dotazy reagovat skutku ne. A to je podobný i tenhle ten dotaz od pana Kečupa, který zase tento dotaz je úplně úžasný. Já zase jenom opakuju, jo, tohle to není výběr všech špatných dotazů ze všech těch 10 částí Techtalku 43. Tohle to je tak desetina, co jsem vybral opravdu, jo. Tak, Korty Games tady napsal dotaz. Co bych mu k tomu mohl říct? No, aby se podíval do popisku toho Techtalku a tam zjistil, že návrhy celých sestav já prostě lidem nedělám, protože už je to u mě placená služba, protože udělat nějaký profesionální návrh, nějaké počítačové sestavy, ještě, aby na ní jeli dobře specificky nějaké hry v nějakém rozpočtu, je prostě práce. Mě ta práce živí, kromě jiného IT poradenství a stavení počítačů a jiných věcí, které prostě já poskytuji jako podnikatel a ne, tohle to zadarmo nedávám. A je to zase napsáno v tom popisku Techtalku, takže proto jsem ho zase tady informoval, že ano, ten 5minutový úvod v tom Techtalku, po který on to speciálně napsal, tam má své opodstatnění. Tak, další dotaz. Ten je krásný, ten se mi líbil, proto jsem si to tady hodil. A někteří právě už lidé, kteří o IT také ví docela dost, tak právě odepisují na některé podobné dotazy už za mě, za což jsem velice rád. Jo, že mi usnadňujete práci. A tenhle ten dotaz je fakt pěkný. On tady píše, můžu se zeptat, když zapnu notebook, tak jen hučí a nezapne se obrazovka. Neví co s tím? A tady William Cooper odpověděl, servis nebo sběrný dvůr. Z uvedených informací víc odvodit nelze. Krásná odpověď. Tak, další dotaz, který pravděpodobně opět napsal někdo mladší. Co já vím. Ale někteří starší diváci, klidně jako, no starší řekněme, už nějaký adolescenti 15+, taky někdy se vyjadřujou jako hůř na internetu, než opravdu 8-10leté děcka, jako já jsem to viděl mnohokrát, takže jako těžko říct, jo. Ale zase prostě úžasný komentář tady ke GTAčku, jasně, víme už, že se bavíme o nějaké hře, že tam má nějaký problém s tím, že se mu to seká. Je krásný, že to dokonce na začátku napsal, že dokonce nemá herní PC, ale ty informace ostatní tam chybí. A on je to celý takový úsměvný ten komentář, jasně. Ale zase, kdyby tam sepsal teda ty požadované informace, já nemám problém se s ním bavit, ale ne v tomhle stavu. Tak, krásná to další věc, o které jsem tady už před chvilkou hovořil. Poradíte nějaký PC na splátky do 36 000 korun, tady William Cooper zase odepisoval. Rovnou hodil seznam nějakého počítače a napsal, jinak žádáš o radu zdarma někoho, kdo má nastavení PC postavenou živnost. Není to trochu divný? No, tak. Není, myslím, třeba se k tomu více vyjadřovat. Jdeme dál. Andrej tady napsal, ahoj, mohl bys mi poradit s PC?
jdem skládat, jo, tady budu točit slovensky, a nevím, jaké komponenty by jsem tam měl dát. PC bych využíval převážně na hry a můžem jít do rozpočtu, řekněme, 1000 euro. Děkuji za odpověď. A já jsem mu tady odepsal, že jako prosím o přečtení popisku videa. Už neodepsal, takže nevím. Asi už to vyřešil beze mě, anebo byl líný to číst, nebo co já vím. V každém případě nesplnil pravidla. Tak. Potom tady je zase dotaz, který je naprosto v pohodě, který se ptá na nějakou technickou věc, a pochopitelně, pokud vy se ptáte na nějakou technologickou záležitost a nemáte nějaký problém, prostě vás něco zajímá, tak samozřejmě nemusíte vypisovat konfiguraci vašeho počítače, což někteří lidé stejně dělají. Jo, tenhle ten dotaz jsem tady dělal speciálně kvůli tomu, že prostě mě se někdo zeptá na to, jak fungují SSDčka, jak fungují hybridní disky a tak dále, a stejně tam pod tím vypíšou konfiguraci svého počítače. To je samozřejmě k ničemu, jo. Ty pravidla toho TechTalku právě jsou tam, pokud lidi řeší nějaký problém s počítačem, a ono je to tam i napsaný, pokud se jenom ptají na nějakou technologickou věc, tak samozřejmě nemusíte uvádět stát jakoby konfiguraci svého počítače, jo. Logika, ale jo, OK, jo, takže zase jenom to tady chci trošičku jako tak nakousnout. Nicméně hlavní problém tady tohodle dotazu byl ten, že na tohle to už jsem video dělal, že jsem ho odkázal na to, že TechTalku 29. už tohle to bylo řečeno, značení procesorů. Takže zase i v tom popisku videa je řečeno, než napíšete nějaký dotaz, podívejte se do toho playlistu TechTalk videí, dejte to CTRL-F, naklikejte tam klíčová slova toho vašeho dotazu a možná už na dané téma video uděláno bylo. Takže tak, jdeme dál. Jo, takže tohle to zase nebudem se u toho dlouho zdržovat, jako není třeba se k tomu asi víc vyjadřovat, je to pořád a jen to samé dokola. Tak, potom tady máme, jo, to je tenhle ten komentář. Já se přiznám, že jsem se ho chvilku snažil přečíst. Přemýšlel jsem jakoby nad jakoby tím, co se ten autor snažil říct, ale po chvilce jsem to vzdal. A já si myslím, že stačí si prostě zase přečíst tu první větu a každý člověk si asi řekne, že tenhle ten pisatel asi žije v jiném světě, než my ostatní tady, jako jo. Protože on tu píše, každý normální hráč, co hrává hry, si poskládá PC podle sebe. A o hardware něco ví i ty, co nevědí... To dobrý, tak jako tohle to si můžu vykládat více způsoby, takže budu číst dál. A účtovat si za poradenství si normální to musí být kokoti. Jo, takže prostě ano, každý člověk je schopen si poskládat počítač sám, pokud hraje hry, ví, jaký díly do něj má dát, a účtovat si za to poradenství nebo skládání počítačů peníze podle něj volovina. Jo, takže o tomhle tom jsme se zase nedávno s Radkem bavili v Geek Talku a snažili jsme se tam některým lidem vysvětlit, proč jsou na světě profese. Jasně. Profese, to je taková věc, která by se mohla vypustit, protože samozřejmě logika tohle argumentu není absolutně žádná. Podle této logiky bysme nepotřebovali truhláře, protože, hej, jako stůl si taky vy můžete udělat, židle si můžete udělat. Proč byste pro boha někomu platili, aby to udělal za vás? Kuchaři, restaurace, pro boha, proč byste šli do nějaký restaurace na nějaký speciální úžasný jídlo, když se vlastně můžete ho naučit sami a udělat si ho sami za levnější peníze? Jo, profese, já myslím, že není třeba v této logice zacházet dál, protože jako, jo, jako po tom, co tady píše dál, můžete si to zkusit sami přelouskat, já k tomu fakt nemám co říct. Je to neuvěřitelný, co některý lidi takhle píšou na internet za úžasná moudra, ale jo, aspoň díky tomu vidíme jako krásné to spektrum těch názorů. No, pojďme však dál. Tak, tady hele, byl jeden takovej vtipný komentář, kde Dinekr.cz, divák, který píše, ne, řeknu úplně často, ale jsem tam napíše, pod naše nějaké video se tady ptal, neměl jsi problém s zamražením obrazovky při načítání multiplayeru v Armě 3? Díky za odpověď, já jsem mu jednoduše jenom odpověděl, že nikoliv. A on tu odepsal, ten pocit, když tu hru rozbijí, aniž bych sem na to šáhl. Jako, jasně, tady nenapsal nic jako dalšího, ale ono to asi v podstatě nebylo potřeba, protože je to Arma, tak jsem mu odpověděl, ale je to vtipný, takže jako nebojte se v každém případě do toho TechTalku něco napsat.
Nejhorší, co se vám stane, je to, že na ten váš dotaz prostě neodpovím. Jo, takže zase jako tomu takhle. Tak, jdeme dál. Petr Vlček napsal. Ahoj, jakým programem na Windows můžu ovládat ventilátory v počítači? Potřebuju snižovat a zvyšovat a vypínat ventilátory u chladiče procesorů. Děkuji za odpověď. No, já jsem mu tady odpověděl, byť bych už zase podle pravidel ani neměl, ale ok, odpověděl jsem mu vlastně obecně, což se i věc procento tady stáhl tady do videa, protože by vás to mohlo zajímat. Obvykle se to řeší skrze software od výrobce základní desky, kterou máte v počítači. Jelikož si neposkytl žádné z požadovaných informací o tvém PC, více ti poradit nemohu, jsem mu napsal. Jo, kdyby právě on napsal, jakou má základní desku, jo, jaký má teda přesně verze Windowsu, tady by asi bylo nejdůležitější, aby napsal, jakou má základní desku, jak to má zapojený a tak dále, což nenapsal, tak jsem mu vlastně dal jenom obecnou odpověď, protože jsem mohl. Jo, a podívejte se, jo. Přímo jsem to tu napsal, že když tam neposkytl teda ty žádné informace, tak o jeho počítači specificky, tak mu nemůžu víc poradit. A on tu napsal, OK, dopíšu info o PC. Napsal tu procesor, zdroj, operační paměť a základní deska, značka. Jako, ne, tak to nefunguje, jako, proto jsem mu už víc neradil. Protože zase v tom popisku toho TechTalku máte jasně napsáno, že ty komponenty musíte mít sepsány specificky, přesně. Já bych vám to tady vlastně ve své podstatě mohl i ukázat. Abyste viděli, že nekecám, jako je to tady. Takže tadyhle bod 9. Jo. Přesný model základní desky. Ne, značka nestačí. A dokonce tady právě i odkazuju lidi, protože spousta lidí nezná konfiguraci svého počítače a já to samozřejmě chápu. A proto tady je link, kde si můžou všichni stáhnout software, free software, který jim všechny tyhle ty informace o počítači zjistí. Kromě zdroje. Ale i právě, když někdo napíše nějaký dotaz a nenapíše tam úplně všechno tohle, to, co je tu vypsané, ale napíše tam skutečně ty věci, které já potřebuju pro zodpovězení toho dotazu, tak to neřeším a odpovídám. Jo, to je takový, to, jak jsem říkal, že 20% lidí napíše dotaz, nějaký informace tam chybí, někdy se na to musím doptávat, ale radím jim, jo, tohle to je v pohodě. Ale jakmile prostě napíše dotaz, že něco z toho chybí a je to tady napsaný, tak je prostě zlé a špatně. Jo? Takže kdyby on to chtěl zjistit, jak je tady i mu psáno, raděno, tak mohl, ne, neudělal to, takže tím jsme jaksi skončili, no. Tak jako, no, tak. Proto jsem mu nemohl více poradit, protože pro základní desky třeba starší od Gigabyte byly prostě software jiné, nejsou třeba pro jiné desky, je to prostě specifický na model často, takže jo. Takhle k tomu. Devos.cz tady napsal zase dotaz. No, co k tomu máme se říct? Jako, nenapsal tady absolutně ve své podstatě nic. Napsal tady Windowsy, jaký má. Výborně. Ale ona je podstatná i ta zbylá konfigurace k tomu, abych s tím jeho problémem mu mohl poradit. Jako, je pěkný, že při startu krátce pípne. Jako to je pěkný, jakože deska zase, že zavedla všechny funkce správně, ale jakože se tu omlouvá za neuvedení hardwareu, že nikde není popsána k dohledání. Zase před chvíličku jsem ukazoval, že přímo v tom TechTalku, v tom popisku je odkaz na software, který to zjistí. Já víc vstříc vycházet nemůžu. Ne. Takže tak. No. Potom tady Míla Svoboda napsal dotaz. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, když hraju hru na PC, tak mám chvilky 60 FPS a potom mi to klesne na 2 až 4 FPS a potom mi to se běží na 60 a pak celý dokola. Nevíte, co s tím? Já jsem se odpověděl, že pod ten TechTalk, který píše jako ten 5-minutový úvod, jako tam není bezdůvodně, a on napsal, co jsem napsal špatně? A já jsem mu odepsal, spíš jde o to, co jsi nenapsal. A já mám dojem, že on potom tady skutečně dopsal ty požadované údaje a řešil jsem to s ním dál. Myslím, že to byl jeden z těch, který jako se chytnul a potom to doplnil, takže v pohodě jako, jo? Ale jako prostě, no, no, takže prostě ty úvody zevně nemají smysl, ano, že dělám tohle video, zevně nemá smysl. Tohle je možná pro zasmátí pro některé ty další lidi, jako aby viděli, s čím já tady každý den prostě procházím.
Jo, a zase hlavně já to dělám z toho důvodu, že říkám, já fakt nechci působit na internetu jako nějaký arrogantní hajzl, který prostě nechce odpovídat lidem na jejich dotazy a problémy, ale jako je toho moc. Kdyby mi prostě takovýhle nějaký dotaz přišel jednou za týden, pohoda, klídek, mu napíšu, hele, sepiš mi tohle, přes tenhle program zjistíš tohle a pohoda, klídek. Jeden týdně bych dál, ale jako jeden denně takovýhle dotaz, kromě těch všech ostatních, který chodí pod jiná videa, to už prostě nedávám. No to už je ten kanál trošku moc velký. Potom tadyhle Alex Vojdila napsal tady tenhle ten komentář, ten jste možná viděli už i v Geektalku, kde jsem se u něj pozastavoval. Říkal jsem to snad i v tom Geektalku, už to bylo docela dlouho, si to už ani nepamatuju přesně. Je fajn dávat odkazy. Není fajn nevědět, jak odkazy fungují a používat je. Věřte tomu nebo ne, ale tenhle ten odkaz na jeho košík, na jeho profilu, na CZCčku je mi k ničemu, když nejsem přihlášený na jeho profil. Takže, ano, zase jen taková připomínka, ty linky si testujte, že fungují po tom, co ten komentář odešlete, nebo nejlépe předtím, než ho odešlete. A nejlépe to zkoušejte přes jiný prohlížeč internetový, ve kterým nejste přihlášeni na ty dané stránky, abyste zjistili, jak se ta daná stránka s tím odkazem zobrazí lidem, kteří tam jaksi nejsou přihlášení. Jinými slovy, v tom případě třeba já, protože pochopitelně třeba na CZCčku já mám svůj profil, tam jsem připojený a mám svůj košík. Takže on, když mi linknul tuhle tu věc, tak mi se otevřel můj košík, jej. Měl jsem tam hozený monitory k porovnání, protože jeden zákazník po mně prostě chtěl poradit nějaký monitor, měl hodně požadavku na něj, tak jsem prostě udělal velký research na trhu, dělal jsem si rešerše, zjišťoval jsem prostě, který je nejlepší, no a ten jsem mu potom poradil. Takže jo, tady taky prostě se mně někdo přijde do komentářové sekce a řekne, chce tenhle monitor, cíňujem tohle a děkuji za odpověď rychlou. No a já, když bych mu měl skutečně jakoby poskytnout nějaké profesionální poradenství pořádné, jinak profesionální znamená placené, tak prostě pro mě je to třeba práce na 2 hodiny. Jako já nemám v mozku všechny produkty, které jsou na trhu a hlavně furt vychází nové, nějak se aktualizují. Takže třeba když já řešil tenhle ten problém s monitorem, tak já jsem prostě 2 hodiny sednul a porovnával, projížděl. Projížděl jsem komentářové sekce, projížděl jsem fora, projížděl jsem, jak jsou lidi s těma monitorama spokojení, projížděl jsem mnoho názorů. Pod jsem to porovnával, jo, teď jsem si prostě psal pro proti, porovnával jsem přímo specifikace těch monitorů, záruku, jaká na ně je, kolik jich je třeba na skladě, protože ten zákazník třeba i na něj jakoby spěchal a chtěl vědět, ho pořídit do nějakého dne, takže prostě tohle všechno já jsem musel vzít, 2 hodiny jsem to dával dokupy a potom teda vypadlo to nejlepší, to jsem mu poradil. A za to jsem si ku podivu nechal zaplatit 400 korun. Protože prostě, a mi to třeba nemuselo trvat taky 2 hodiny, ale mohlo mi to taky třeba trvat 6 hodin, kdybych neuměl tak dobře už tuhle tu práci dělat, protože já už ji nějakou dobu dělám, tak jsem schopen ji dělat trošku efektivněji a rychleji, než jsem ji třeba dělal před 5 lety. Takže jako jo, ale takhle to prostě funguje. A není možný, abych prostě lidem třeba tohle to radil a pro ně dělal zadarmo v komentářové sekci, protože když na jednom komentáři potom stane 2 hodiny, no tak jako to je, což to bych prostě byl blbej, jako sorry. No, tak, takže zase tohle to odkazy kontrolovat. Tak. Tady se komentář, chybí podstatné informace, proto jsem zase toho člověka odkázal na 5minutový úvod, který v tom videu byl, neodepsal nic dalšího, nedoplnil, takže bohužel jsem mu pomoct nemohl, i kdyby chtěl prostě, ne. Tak a to už jsme se na začátku, takže milí diváci, tohle to vypadá jako, že je všecko. Takže dívejte se do popisku toho TechTalku, když píšete ten dotaz. I vy, kteří si myslíte, že už všechno víte a už jste se na něj dívali, raději si to projděte, ono to zas tak dlouhý není, jo, ten popisek končí tady u té čáry, to pod tím dáváme do každého našeho videa, protože tam jsou obecné informace. Tady prostě těch 12 bodů i tady teda s tímhletím posledním jako jde pročíst, myslím, proletět očima během 2, maximálně 3 minut, možná ještě kratší čas teda, to by to někdo musel číst docela pomalu, takže má to smysl, snažím se vycházet vstříc, jak jen je to možný. Toliko teda k tomuto nultému dílu TechTalku 44. No a v prvním díle se podíváme už na nějaká ta zajímavá témata. Jaká to budou, se zatím nechte překvapit, ale věřte tomu, že právě ze všech částí TechTalku 43 jich vypadlo něco kolem z 90.
Jinak budu zase brát nějaké dvě témata max na jeden Tech Talk, aby právě diváci potom zpětně mohli skrze nadpisy si ty videa dohledávat, aby se mě neustále dokola neptali už na ty věci, které jsem v Tech Talku rozebíral. Takže tak postupně prostě z ty videa začnou vycházet a snad se tam si dozvíte nějaké ty zajímavé informace díky tomu. Teďka vám už teda děkuju za pozornost a budu se na vás teda těšit u další tvorby zde na CGS. Mějte se dobře a nazdar.